Tak no to je přístup na konáři. Ne. Mají být jenom poslové a plnit tam nejdůležitější poselství. Rafael. Ano, můj pane, mluv, můj služebník poslouchá. Rozhodl jsem se, že se smiluji nad tím hříšným lidským pokolením a že je vykoupím z otroctví hříchu. To je výborný nápad, pane. Archanděl Michael je stále připraven se svým vojskem, aby bojoval proti ďáblu. Ne boj, ale milosrdenství a láska. Já sám se stoupím na zem. To je úžasné, pane. Ale co, jak to chceš provést? To je něco neslýchaného, že ty chceš sestoupit na zem. Dnes shromáždíme nebeské chóry, cherubíny, serafíny, nacvičíme chvalospěv, fanfáry, to bude nádhera. Ne,